každý z nás je trošku v kalne. Další poutavá výstava v Nové městské galerii začala páteční vernisáží. Expozici tentokrát ovládli fotografové se svými díly a především pro technické fanšmekry se koná také souběžná výstava historických fotografických přístrojů. Výstava je přístupná zdarma, a to od úterý do neděle. Současnost fotoklubu je zejména tahle výstava, která trvala, instalace trvala cirka měsíc, jenom přestěhovat ty všechny fotky starších autorů, které tady visí z besedy, ze všech skladů, asi ze třech míst, vytáhnout to, setřídit to, dát to nějak tematicky k sobě, vlastně trvalo cirka měsíc, my jsme se přestěhovali vlastně sem. Ta výstava tady bude cirka 3 týdny, chystá se další výstava, která bude po létě, teď tady budou Maďaři. Chystá se zase další nějaká taková retrospektivní výstava, protože letos má klub 65 let a každá ta výstava měla být nějakým způsobem jakoby takový, zdát nějaký takový hold tomu, co tady dříve bylo. Jo, ti lidi si to pamatují, někteří si tady ptají, kdo je to za autor, co je to, co fotil, čím fotil, kde fotil, žije, nežije, takže ten zájem o to je, na to jsme strašně rádi. A další výstava bude věnovaná tady tomuto trošičku nějak jinak. Budou to mapové okruhy, bude to žijící autor, pan Bartoš, můžu to prozradit, který tady je. A za to jsme taky hodně rádi, protože to je člen, který má absolutně nejvíc medailí, úspěchů, diplomů ze všech soutěží. Specifickou činností naší fotoskupiny bylo to, že jsme vytvářeli na výstavu kolekce, které byly zaměřené na určitá témata. V dnešním oslavě výročí jsme prezentovali kolekci Cesty, kde autor vyjadřuje svým pohledem, jak stvárnit toto téma. Druhou kolekci jsou na téma na básně Stanislava Kostky Neumanna z jeho knihy a zase opět autor si vybral příslušnou sloku a na to musel vytvořit danou fotografii. Třetí vzpomínám ještě kolekce, kterou tady taky máme a možná i vystavíme, je Strážnice, kde jsme prostě tvořili plenéru přímo na strážnických stanostech a dokonce jsme i měli možnost potkat Slávka Volavého, který se nám plně věnoval a kde jsme si mohli nafotit krásné fotky. Takže to bylo to, co jsme nechtěli dělat, jenom autentické výstavy, kde byly podepsaní fotografové s názvem jeho snímku. To bude až příště. Součástí téhleté výstavy je nejenom retro jakoby fotografie, ale retro ve stylu staré techniky. Rudolf Fukal, vlastně jeden náš dlouholetý člen, má takový koníček, sbírá ty fotoaparáty hrozně dlouho. Má tady asi cirka 1/5, maximálně 1/4. Jo? Takže kdyby jsme se rozhodli, že uděláme samostatnou výstavu jenom fotoaparátu, tak pan Fukal může udělat výstavu jenom přístrojů, jenom techniky, malé, velké, střední, je toho tady hrozně moc. Chtěl bych pozvat veřejnost, aby se přišla podívat nejenom na ty fotky, na ty fotoaparáty, protože dneska, když třeba vidíte fotografii, jak je udělaná, je barevná, je lakovaná, světlá, tmavá, dneska se to dělá Photoshopem, počítačem a dřív to ti lidi museli dělat ve světle, v komoře, ve tmě, červeným světle, modrým, prostě hromada práce, ať se každý na to uvědomí, co to vlastně, jak to vzniklo před těmi 40 lety. Já jsem byl pozván, samozřejmě, měl jsem z toho velkou radost, takže jsem poblahopřál fotografům k tomu výkonu, který tady dneska předvedli. Co říci, tak já jsem v tom úvodním proslovu řekl, že vnímám fotografii za ten svůj 60-letý život, že v Otrokovicích byli od jak živá, protože oni slaví 65. výročí, takže jsou o 5 let starší než jsem já. Vnímal jsem, byly tady úžasné osobnosti, které měly úspěchy i v té době. Jsem moc rád, že teď jakoby vznikla taková zase jakoby nová vlna aktivity fotografů, je tam hodně mladých kluků, mladých děvčat. Řeknu otevřeně, že moc jako intenzivně sledují činnost tohoto fotoklubu. Vím, že oni mají velmi významné úspěchy i v rámci celé České republiky. Proto jsme si také vybrali jako zástupce do Vácu, kde jsme vyváželi jakoby své umělce, měli jsme tam také výtvarníky, měli jsme tam fotografii a jejich výstava, která tam byla, tak vzbudila obrovský ohlas v celém Vácu, takže jsem od pana primátora dostal jakoby reference, že jsme tam opravdu zaujali taky výtvarníci. No a důsledkem toho je, že po 2letém vzájemném oťukávání s městem Vácem příští týden v pátek uzavřeme deklaraci o spolupráci, takže je to jejich zásluha.
Fotoskupina Pohledy vznikla v rámci fotokroužku jako elitní pro výstavní činnost. Její členové tvořili fotografové našeho fotokroužku. To byl Luděk Gadnerev, který byl vlastně zakladatel a řídící lídr, Jaroslav Lavinka, Jiří Buček, Vladimír Davidov, Jarda Pospíšil a já jsem stál nad něma a prostě jako, nebudu se chválit, ale byl jsem na starosti tu činnost té fotoskupiny. No a v dnešní době už žijí pouze tři, už si nás opustili do toho fotografického nebe, přes jejich památce a fotoskupina vlastně trvala od toho 70. roku koncem 80. let. Skupinu 8 vysokoškolských studentů z Egypta, Brazílie, Tajvanu, Číny, Argentiny, Ukrajiny, Turecka a Bulharska hostí v tomto týdnu základní škola TG Masaryka. Zapojila se totiž do projektu Edison. Ten spojuje mladé lidi odlišných kultur a národností, aby se seznámili se zvyky, tradicemi a situací v jiných zemích a stali se tak generací, která prolomí prohlubující se mezikulturní bariéru. Druhý den pobytu se studenti vydali v doprovodu pedagogů po stopách Tomáše Bati v Otrokovicích. Pozvali jsme v rámci multikulturního projektu několik lektorů z programu Edison, z mezinárodní organizace ISEC, kteří našim dětem v tomto týdnu představují země, jejich kulturu, jazyk, jídlo, nejznámější osobnosti, zkrátka všechny zajímavosti, které jejich země nabízí a z které pocházejí. V dnešní den jsme jim ukázali s kolegou část města Otrokovice Baťov, byli seznámeni s historií města Otrokovice s působením firmy Tomáše Bati, dále měli možnost shlédnout symbol povodní z roku 1997 a odpoledne máme pro ně připravený program v rámci akademie, kterou naše škola pořádá u příležitosti 25 let od otevření nové budovy. Určitě je to jak pro žáky, tak pro učitele velice inspirující a zajímavé. A když už se nejedná jenom o pozvání nebo návštěvu té dané destinace, tak je to obeznámení se s úplně jinou kulturou, než v jaké jsme vychováváni my. O tradičním pololetním řádění v rámci akce Zdravý pohyb do škol jsme vás už informovali. Nyní přinášíme také názory těch nejpovolanějších, totiž sportovců, profesionálů, kteří se akce zúčastnili buď jako patroni, nebo přímo jako kapitáni družstev. Akce je výborná věc, protože mně se líbí, že děti nesedí u počítačů nebo u televizí a hýbou se, takže samozřejmě velmi kladná, pozitivní věc. Já bych tady tuto akci zhodnotil z hlediska toho sportovního, to znamená, je to ojedinělý projekt v celé České republice, protože zatím, pokud máme informace, neprobíhá na žádné ze základních škol, tak jako v Otrokovici. Účastní se ho všechny školy a hlavně, co je důležité, děti každý den, aspoň minimálně tu hodinu, sportují. Čili kromě povinné tělesné výchovy, dvou hodin týdně, mají ještě o další hodinu tělesné výchovy navíc. Já jsem určitě rád, že něco takového probíhá v městě Otrokovice, je to určitě ojedinělý projekt. A my s kolegou z práce nebo i s kolegyní vlastně vidíme ten progres těch dětí, takže do budoucna určitě velký příslib pro otrokovický sport. Tak určitě je obrovský význam pro populaci jako takovou. Když se ty děti naučí sportovat mládí, tak je velký předpoklad, že jim to vydrží do pozdějších let a doufáme, že budou sportovat potom celý život. Myslíte, že podobná akce dokáže v některých talentech probudit právě to, že se potom budou sportu věnovat vrcholově? No určitě ano, je potřeba si to vyzkoušet, pokud si to člověk ani nevyzkouší, tak nemá vlastně šanci uvažovat o tom, že by se třeba sportu věnoval nějak hlouběji a vrcholově. Když tu šanci dostane, zalíbí se mu to, tak potom není problém to dávat tomu tréninku hodně a někam to dotáhnout. Určitě jsem podobné akce navštívili v zahraničí a je dobře, že to běží i u nás. Rozhodně nejsem natolik fundovaný nebo v obraze, abych to nějakým způsobem srovnával, jestli třeba děti na základních školách v Americe nebo v Německu sportují víc než u nás.
Řekl bych, že obecně, hlavně u té starší populace, tam se sportu věnuje mnohem více lidí než u nás a jenom dobře, že tyhle ty akce jsou u nás lidi ochotní pořádat a účastnit se jich a je potom předpoklad, že i u nás ta starší populace bude taky sportovat víc. Tahle akce se mi líbí, už se jí účastním podruhé. Je to úžasné něco takového pořádat pro děti, aby neseděli pořád doma a hýbali se. Je to výborný, schvaluju to. No, líbí se mi to, děti sportují a to je dobře v této době. Nesedí u počítače, nehrají si a něco dělají pro sebe. Já si myslím, že takováto akce, myslím si, že je škoda, že takových akcí je málo, že by jich mělo být víc, aby se ty děti z těch škol tady spolu potkávali a závodili spolu. Myslím si, že dvě akce za rok jsou málo. Thank you.
Tak jsme se všichni těšili, že 19. února tady uvidíme krásné představení Slováckého divadla na Nájemníci, ale bohužel nemoc jednoho z hlavních představitelů způsobila, že představení bylo odloženo. Tím se omlouváme našim klientům, našemu publiku, ale slibujeme, že jakmile budeme vědět náhradní termín, takže dáme všem vědět a určitě si tady návštěvníky jednou užijeme. Kde mohou lidé zjistit bližší informace? Bližší informace mohou zjistit na našich webových stránkách, na Facebooku a nebo v turistickém informačním centru.